Jo, ahoj lidi, vítám vás u mého prvního videa. Dneska to bude ze hry Teo Tower. Je to vlastně hra, ve které si stavíte vlastní osadu, vesnici, město i třeba, půjdete sem, i obrovské nekonečno, jo, nechápu. A důležité je se o to vaše město dobře starat. Já už o to hraju hodiny. No a vidíte to dole, vpravo dole ty peníze. Mám daně, takže mi to klesá dolů. No, už jsem u toho 9 let. Tady, vlevo dole, naopak vidíte, jak dlouho to hraju. Jako, jak dlouho ta vesnice v té hře existuje, jo, to je takhle jednoduše to řeknu. A vlevo nahoře možná jste si mohli všimnout, proč tahle ta vesnice se jmenuje Zden Pantel. Zden Pantel. Já bych tomu říkal Zden Pantel. Je to takový zvláštní. A proč? Protože zde, tady přeběhl panter. Ale mně se tohle na konci líbilo, tak jsem to jenom spojil a jo, vyšlo z toho tohle. Tady potom můžete vidět celou mapu, jak zatím vypadá, jo. Já tady jako, ježiš, no, já se chci rozšířit, akorát na to nebudu mít peníze, tak já počkám, až všechno budu mít dostavený a budu vydělat peníze až potom. No, docela rychle mi to klesá. Takže tam to kladivo, jak někteří víte nebo nevíte, tak tady si můžete vybrat cokoliv. Třeba něco veřejné, třeba parky, vodní fontán, tak to někde třeba postavím. Třeba tady. Je to hodně blbý místo, ale co už. Fontány jsou mnohem lepší. Ale ty animace jsou fakt skvělý, no to musím ocenit, tyjo. Jsou tady větrné turbíny, skládka a pod tím hřbitov, proč ne? A hele, máme tady. No jasně, tak to opravím. Toto vodní čerpadlo stojí Aha. Někde jinde, aby voda byla čistá. No tak jdu na to namířit, tak. Tady potom zásoby, voda a vodní potrubí. Tady je jasně vidět, že to musím dát pryč. Takže udělám takový tohle a tohle. A jestli nevíte, jak odstraňovat, tak jo, jedna věc. Není to složitý. Fakt ne, tohle je jenom ťup a je to. Jak to jinak můžu asi říct? Klik. Já nedělám kliky. Tak tady potom si vyberete, jakou část si můžete odstranit a já si odstraním pár potrubí, protože tady jsou jasně vidět nějaký problémy, které rozhodně nebudou pro delší dobu dobrý, tak je odbouchnu. Jakoby v reálném životě by to vybuchnutí asi zničilo asi pár domů, tyjo, no. A teda, když je to vyřešené, no tak jenom vpravo dole jenom zrychlíte o 2násobek čas. Jestli chcete o 3násobek, tak na to musíte reklamu si pustit. A když se tu otravnou reklamu teda dokoukali, tak jako automaticky se vám ta hra uloží. A hele, dole, ano, přesně. Jo, tak půjčka. Ta půjčka, to si můžete dát za další video reklamu, bude to pro vás třeba nuda. Pro mě to není nuda, protože jsem to hrál už dávno a vím, jaké to je. A teda nahoře už mám 600 obyvatel. Jo, a tady v té sezóně, kdy chci postavit domy, tak nemůžu se postavit, protože vidíte ty peníze.
Ty domy stojí hodně a já na to nemám prachy. Ty domy se vylepšují na všech místech. No. Jinak vám řeknu ještě jednu věc. Jestli si dáte tutoriál, bude to pro vás úžasný. Já se ten tutoriál překlik omylem a omylem jsem se dal do normálu. Jako po tutoriálu, že jsem to omylem přeskočil. No, ale s tím už jsem si poradil sám. A jo, dobrý. Teďka jak si ty peníze zase dostat, tak musíte kliknout tady dolů, těsně vedle mapy, kliknete na ty peníze, dostat takhle hodně, protože kdybyste chtěli 100 000 nebo i milion, no tak vidíte tam není reklama, videoreklama, no a stojí to nějaký drahoukami, nějaký diamanty. Tak já si shlédnu tohleto a když tu otravnou reklamu teda nakoukáte, tak dostanete těch 15 000 a tam ty červená čísla, to nevím, jak si jimi zacházet, ale pomalinku to klesá a ty daně taky. Jak tady je ta skládka, tak tady máte produktivitu, já jsem si to dal na 175%, tak to si zničím na... Já jsem řekl zničil, tyjo, skoro. Tak já dám tak na 149. A tady máte měsíční náklady. A ty náklady, jo, ty potom pro mě ztrácíte ty peníze. No a teď já zničím. Vůbec se mi to, zničilo se mi to. A teďka vidíte, peníze mi jdou pomalinku nahoru. Vidíte to? Když ztratíte peníze a máte tam tu skládku, produktivitu, tak o 25% nebo o mě jak chcete, musíte znížit. Jako fakt jenom o to, aby... Teďka vydělávám málo. Tak teďka vydělávám no, teďka už pravděpodobně utrácím. Tak teďka to dám třeba na 120, tak zaokrouhleně. Tak, teďka peníze půjdou nahoru. A vidíte to? Snadný. Když tam máte nějaký problémy, máte tam baňáčka, že někde prostě se něco smíchává s čerstvou vodou, nějaký bordel, tak ho poslechněte a jestli nevíte, tak se podívejte na tohoto video, můžete si taky zahrát, je to zdarma, jo. Já tohoto hraju na tabletu, no, není to zase tak těžký, tohoto je můj nový tablet a jestli náhodou, jak vám to napíše nějaký varování, prostě tam tu chybu opravte a když to vyřešíte, tak si dělejte něco sami a prosím vás, vydělejte peníze, protože ty daně platit rozhodně nechcete, je to otrava. Jak to máte postavený, tak zase postavíte a viděli jste tam ten snímek, můžete to přehrát zpět. Když jste to teda viděli, tak tam je ukládání mapy, ano, vám se to samo ukládá. Tak tohle je všechno pro tohleto video, jestli se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte sem hodit like a odběr, prosím těch 888 odběratelů velmi potřebuju. Díky za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.